signalizací stroj, ale oni tam jsou takový polštářky, filcový a tu přišeli olivu. Jo, to je můj první tenhle stav. Musíte často přát, aby ty moly utekly. Nějakou větu a udělám pauzu, abyste si to mohli No, já to opakuju už právě, já si nestíhám psát ty poznámky, kvůli tomu opakuju pořád.